Dámy pánovi, jdeme hrát Roblox, Borgevon a to jsou 5 dobrých tipů. Nejdřív tady potřebuji jít nějakou si pod spálna, musím jít na metro. Takže jsem mi změnil skin. Tak a potřebuji pěknout na budovu. Tak jsme to musel jít tady, jo, a jsme pod spawnem. To je to taky easy. Jo, a další je lehké, pojď se tady inventář, krabici, tohleto. Ale teď se může vybrat, třeba tak, se můžeme vybrat tohleto, tak teď a položit, protože je to tak easy. Další trik, potřebuji tady si nějaký barák koupit, ten na to ne, tady baráky jsou tady nebo co, ten volnej, koupit si barák, prdele. Tak, teďka dáme modernou vilu a tenhle ten trik se dělá o tom, že ty si tady, že můžeš si tady moderní vile si jako můžeš. Ty tak, že otevřít bar nejdřív. Jeden trik ukážu, tak dejte odběr. Tak, a tady si můžete dát farbu, to jste asi o tom věděli. No jo, lidi to asi vědělo. Ty dám třeba takovou jak si nejde. Zelenou. Tak si dát a nemůžete tady dát, můžete kliknout na tohle. Jo, je to taky lehký, ten třetí trik. Vydělal teď na věc, že barák se tu. Tak. A další trik. Se můžeš tady na plavárny, potřebuji se dělat to jaký skateboard. Jo, a ten trik spočívá o tom, že můžete na plaváren. Ten trik se o tom, no, jen teďka někdo pořádně něco zapaluje, to fakt hrozný, ty typci, tady zaplavat, tak, ještě na tenhle ten roh, co jste věděli. Tak, tady můžeme jít takhle a nějak se může dostat do trezoru, je to tak lehký, jak, tak tady myslíte, že to někteří znáte, ale proč ne? Další trik je o tom, že tady může jít úplně do výšky, až to někteří viděli. Já jsem vyskočil, tak, ne to není poslední trik, no já jsem to úplně srandu, ale je to odběr, vám to ukážu. A to je, že potřeba dát to rychlejc, takhle. Někdo tvůj kamoš má barák, nemůže do toho dostat, to má zatvořený. A teďka, to bude lehký trik. Tohle musím mít tady. Tady někdo nemá koupený barák, musí tady skočit na ně. Tady radši si dám. Tak, tady vyskočit. A teďka bych sem potřeboval jít tak sem. A tady mi bude nějaký balkon, protože je to tak easy. A tak kdy máme otevřené dveře, to se může i dostat. A to je všechno toto videa, dejte like a odběr, uvidíme se zase. Čus.